Sériový vrah se po dobu 6 let plížil ulicemi New York City, kde lovil své oběti. Sliboval, že zabije 12 lidí, každého za jedno astrologické znamení. Vrah udeřil vždy, když na nebi byla viditelná určitá souhvězdí. Bylo zapotřebí znalostí astronomie, analýzy rukopisu a člověka, který luštil nepřátelské kódy za druhé světové války, aby byl pachatel dopaden. Zone Reality uvádí Lékařští detektivové, znamení zvěrokruhu. Jedné studené noci v březnu 1990 šel 49-letý Mario Orskou domů z jedné restaurace v Brooklynu, kde pracoval. Bez sebemenšího varování byl střelen dozad. Mario své zranění přežil, ale nebyl schopný útočníka popsat. O 3 týdny později se několik bloků dále od prvního útoku odehrál podobný incident. 34-letý dělník Herman Montenegro šel po noci, kdy hodně pil, po ulici, když ho někdo střelil dozad. Také on přežil, ale také si střelce nevšiml. Policie na místě objevila 9mm kulku. Na kulce nebyly žádné rýhy. Pravděpodobně se střílelo z improvizované zbraně, která byla vyrobena po domácku. O 2 měsíce později se o kousek dál v Queens 78-letý Joe Proučí chystal otevřít dveře svého bytu, když ho někdo střelil z improvizované zbraně ráže 9 mm. Proučí později v nemocnici zemřel. Tentokrát vrah zanechal u těla oběti vzkaz. Byla to výhruška, že zabije 12 lidí, každého za jedno astrologické znamení zvěrokruhu. Hovoří k vám Zodiak. 12 znamení zemře, až se všechna ukážou na nebesích. Následující den se podobný vzkaz objevil v redakcích listu New York Post. Bylo to šílené. Bylo tam znamení zvěrokruhu, které bylo nezvyklé a trochu odlišné, než jak ho obyčejně vídáme. Většina vzkazů jsou jen naškrábané kraviny. Tento pisatel byl při smyslech. Měl schéma. Vrah sám sebe nazýval Zodiakem. Zodiak se přihlásil ke 3 incidentům, při kterých se střílelo. Chybně se však domníval, že zabil všechny své 3 oběti. Bylo také zjevné, že Zodiak znal data narození a astrologická znamení svých obětí. Mario Orozco se narodil ve znamení štíra, Herman Montenegro byl ve znamení blíženců a Joe Proučí byl bík. Ale jak mohl Zodiak znát astrologická znamení svých obětí? Děláte si legraci? Úplně je to vytočilo z míry. New Yorkská policie se pustila do největšího pátrání. Byla to obrovská akce, která je přiváděla k šílenství. V této chvíli si vyšetřovatelé uvědomili, že je Zodiak kontaktoval již dříve, oni o tom ale neměli sebemenší ponětí. O 3 měsíce dříve pachatel napsal dopis na policejní velitelství, ale ten byl policisty ignorován. No, v podstatě na ten dopis reagovali s humorem. To psal nějaký blázen. Dali ho na nástěnku a nebrali ho tak moc vážně. Tento dopis obsahoval další stopu. Zodiak zabije 12 znamení svého kruhu ve chvíli, kdy bude vidět zodiakální světlo. Orion je jediné souhvězdí spolu se souhvězdím 7 sester, které může Zodiaka zastavit. Astrolog policii sdělil, že souhvězdí Orionu a 7 sester Plejád nebyly v den, kdy pachatel střílel, na obloze vidět. Zodiakův dopis naznačoval, že nezaútočí, když bude na obloze vidět souhvězdí Orionu a Plejád. Tato zpráva se už dostala do všech novin. Tedy ten chlápek si říkal Zodiak, takže v tu chvíli to byl horký brambor, chci říct, že šlo v New Yorku o největší případ za několik posledních let.
O 25 let dříve zabil jeden muž 6 lidí v San Francisku a psal policii také výsměšné dopisy, říkal si Zodiak, a nikdy nebyl dopaden. Bylo snad možné, že Zodiak ze San Franciska nyní řádil v New York City? Jestliže se Zodiak z Kalifornie z 60. let nyní objevil v New Yorku, policisté věděli, že jde o policejní noční můru. Newyorská policie pátrala po vrahovi, který si nechal říkat Zodiak. Pachatel slíbil, že zabije jednoho člověka za jedno astrologické znamení, tedy 12 obětí, jako je 12 astrologických znamení zvěrokruhu. Když se před Zodiakem zeptal chlápek nějaké ženy, jaké si znamení, tak do ní šel. Poté došlo k případu, kdy se takhle jeden mladík zeptal dívky a ta volala na pomoc policii. Experti na rukopisy porovnali dopisy psané Zodiakem v New Yorku s dopisy, které před 25 lety napsal vrah Zodiak v San Francisku. Jedna charakteristická věc u tohoto pisatele je, že psal horizontálně řádky způsobem, který postupně klesal. Vodorovná čárka u jeho písmena T měla tendenci klesat. Vodorovná čárka u malého písmena F měla také tendenci klesat. Experti na psané písmo dospěli k závěru, že Zodiak ze San Franciska je jiná osoba než Zodiak z New Yorku. Vyšetřovatelé si nyní uvědomili, že mají co dočinění se sofistikovaným napodobitelem. Střelba se odehrála po 21 a 63 denních intervalech, což přivedlo vyšetřovatele na myšlenku, že se útoky dějí v 3 týdenních cyklech. Útoky se odehrály během nocí, kdy souhvězdí Orionu a 7 sester Plejád nebylo možné na noční obloze spatřit. Planety se pojmenovávají nejen po bozích a bohyních. Hvězdy byly také buďto domovy bohů nebo světelných úkazů na nebi, takže jde o velice silné myšlenky. Aby policie mohla předpovědět den, kdy Zodiak opět udeří, zavolala si na pomoc astronoma Gregory Metloffa, aby v rámci 21-denního cyklu identifikoval příští vrahův úder, až souhvězdí Orionu a Plejád nebude možné na noční obloze spatřit. Gregory si na pomoc vzal astrologické tabulky. Jenom díky tomu, že jsem seřídil čas a den a v několika případech umístění a vaši nadmořskou výšku, můžete vidět, co vychází a co zapadá. Metloff předpověděl, že Zodiak opět udeří 21. června v den letního slunovratu, kdy bude nejdelší den v roce. Takže jsme do ulic poslali stovky policistů v civilu v ty dny, respektive v noci, kdy jsme se domnívali, že znovu zaútočí. Ale Zodiak byl o dost chytřejší, než se předpokládalo. Udeřil nicméně v jiné lokalitě než předtím. Tentokrát to bylo na Manhattanu. Zastřelil bezdomovce Larryho Perhema, který spal na lavičce v Central Parku. V botě oběti zanechal vzkaz. Zodiak náhodou věděl, že se Larry Perham narodil ve znamení raka, ve znamení, které se od ostatních dosavadních znamení jeho obětí lišilo. A Zodiak také zaregistroval poznámku, že ho noviny nazývají napodobitelem. Ranilo ho to. Jediný Zodiak. Byl naštvaný, snažil se nás přesvědčit, ne, to já jsem Zodiak, jediný Zodiak. A my jsme věděli, že to není on. Věděli jsme, že jde o napodobitele. Aby kriminalisté mohli objevit forenzní důkaz, nasytili dopis ninhydrinem, chemikálií, která reaguje na aminokyseliny, jako je mastnota z lidské pokožky. Potom je dopis na několik hodin umístěn do vlhkého prostředí. Vlhkost v komoře urychlí chemický proces. Nakonec se na papíře ukázal téměř dokonalý otisk palce. Ten byl ofotografován a posléze porovnán s každým otiskem palce, který se nacházel v databázi. Vytvořili databázi pro zaměstnance města, oddělení motorových vozidel i pracovníky pošty. A procházeli ty databáze včetně otisků policistů. Každý policista v New Yorku poskytl otisky prstů, které pak byly porovnány s otiskem Zodiaka. Věřte mi, snažili se, ale nic. Žádná spojitost. Neexistovali žádní svědkové, žádná z přeživších obětí Zodiaka nemohla poskytnout jeho popis. A jediným forenzním důkazem byl otisk palce.
Zodiak tvrdil, že ho můžou zastavit jen souhvězdí Orionu a sedmi sester. Policisté v New Yorku doufali, že se k seznamu připojí. If it looks too good to be true. I said, thank you, Jesus, for giving me a free car. It probably is. Put your hands up. And if you think you can talk your way out of it. Hey, some lady just said, take my car. I mean, maybe I just saved a whole bunch of people's lives. Remember, the cameras don't lie. This is not going to look good on my resume, fellas. It was the dumbest thing I ever did in my life. Bait Car, tonight on CBS Reality. To have and to hold, for better, for worse, for richer, for poorer, in sickness and in health. This is all fake, that's not even me. Stop lying. Y'all are crazy. Until cheaters. All right, guys, let's go. You're coming out now. Do us part. Those vows are over with. I'm glad to get rid of you. Cheaters, tonight on CBS Reality. The source of all life, but sometimes the cause of death. It can wash away clues, alter the evidence, and conceal the dead. For investigators, it can be a devious opponent. For the guilty, a silent accomplice. For the perfect murder, just add water. Dark Waters of Crime, tonight on CBS Reality. Zodiak v New York City zabil jednoho muže a zranil tři další. Z nějakého nevysvětlitelného důvodu udeřil jen během nocí, kdy na obloze nejsou vidět souhvězdí Orionu a Plejád. Stejně neobvyklý byl fakt, že zřejmě znal data narození všech svých čtyř obětí. A ze Zodiakových dopisů bylo patrné, že v novinách sleduje průběh policejního vyšetřování svých činů. Otiskl jsem text, v němž policie prohlásila, že má jeho otisky prstů. To ho vyvedlo z míry. A jsem přesvědčen, že jakmile si ten článek přečetl, ztratil se jako pára nad hrncem, protože věděl, že jakmile mají jeho otisky prstů a možnost je porovnat, dostali by ho. A po dobu téměř dvou let se žádné nové Zodiakovy útoky nekonaly, tedy až do roku 1994, kdy Zodiak napsal dopis, ve kterém ohlašoval svůj návrat. Zodiak se přiznal k ubodání 39-leté Patricie Pontiové v Highland Parku. Patricia byla narozena ve znamení lva. Dále byl zastřelen 40-letý Joseph Diakon ve chvíli, kdy se vydal na procházku poblíž tohoto podchodu u metra. Joseph byl narozen ve znamení Panny. Kulka šla skrz a způsobila tomu muži vážné zranění krční tepny, jehož následkem vykrvácel během několika okamžiků. Zodiakova další oběť, 40-letý James Weber, byl postřelen na stejném místě jako předchozí oběť. James byl narozen ve znamení vah, naštěstí se mu podařilo útok Zodiaka přežít. Vždy se za nimi přiblížil zezadu, nedal jim žádné varování, prostě po nich vystřelil, pak utekl a ještě se přitom smál, jak uvedl Weber. Weber poté, co byl střelen do hýždí, uvedl, že slyšel Zodiakův smích. Všech sedm Zodiakových obětí bylo překvapivě narozeno v odlišných astrologických znameních. Avšak jeho metodika byla přerušena, když zaútočil na svou osmou oběť, 40-letou Dianu Ballardovou, která útok přežila. Ale ta byla narozena ve znamení býka, tedy ve stejném znamení jako jedna ze Zodiakových předchozích obětí. Zodiak stál také za střelbou na svou devátou oběť v Highland Parku, ačkoliv policie nedokázala potvrdit, že se střelba skutečně odehrála. V jedné ze svých posledních poznámek Zodiak v podstatě píše žádné rýhy na kulce. Ty představují většinu identifikátorů, které se obyčejně zkoumají během vyšetřování a porovnávání v rámci balistické expertízy. Ačkoliv se Zodiak chvástal, že ho policie nikdy nedopadne, v tomto dopise se dopustil chyby. Olízl lepící část obálky a zanechal tak dostatečné množství slin pro test DNA. Policisté měli nyní v rukách profil DNA vraha, který si říkal Zodiak. Dopis obsahoval také další stopu. Another clue.
Já jsem prostě věděl, že se jedná o kód. Bylo tam 9 věžiček, protože bylo 9 obětí. Zapsal jsem si všechny ty odlišné symboly a tuším, že jich bylo 23. Skoro jako písmen v abecedě. A pak jsem udělal takovou věc, prostě si vypíšete, kolikrát se v textu vyskytuje každé písmeno, jelikož například písmeno E se v abecedě vyskytuje v podstatě nejčastěji. Tchán Kerina Crowleyho luštil v průběhu druhé světové války nepřátelské kódy. Společně se jim podařilo zjistit, že Zodiakova abeceda byla založena na námořním systému mezinárodních vlajek a znaků. Díky tomuto objevu dokázali rozluštit skrytý Zodiakův vzkaz. Stálo tam, mluví Zodiak, mám vše pod kontrolou. Ten, kdo ovládá, buďte připraveni na další oběť, váš věrný... S pozdravem. Vrah, který si říkal Zodiak, se 6 let beztrestně procházel v temných opuštěných ulicích New York City. Kapitán Joseph Herbert pracoval v operační skupině Zodiak. Věděl, že vraha může nakonec dostat s pomocí forenzních důkazů. Tento důkaz je vlastně studií spadající pod forenzní vyšetřování. Protože jsem tehdy během práce v operační skupině věděl, že máme částečné otisky prstů ze dvou dopisů a dřívějších zodiakových útoků. Kulky, které byly výjmuty z těl obětí, neměly tradiční povrch a rýhy, ale byly na nich stopy po hlavní zbraně, která by se dala porovnat s jinými hlavněmi, a z jednoho dopisu jsme získali vzorek DNA. Policisté pokračovali v pátrání po Zodiakovi. Jednoho ponurého a pochmurného odpoledne v březnu 96 se štěstěna začala obracet na jejich stranu. Otevřete dveře. Mladý muž v jednom brooklynském bytě začal povážlivě zuřit, když zjistil, že jeho mladší sestra má ve své ložnici svého přítele. Naštvaný muž naléhal na jejího přítele, aby šel pryč. Když odmítl, vytáhl zbraň a prostřelil dveře u ložnice. Když mladá žena vyběhla ven, aby svého bratra konfrontovala, střelil ji z brokovnice do hýždí. Policisté na místo, kde se odehrála střelba, dorazili a zjistili, že muž držel jako rukojmí přítele své sestry. Kapitán Herbert byl určen k vyjednávání s útočníkem. Stál jsem na jedné straně dveří a on na té druhé. Mluvil jsem s ním. Snažil jsem se mu vysvětlit, že už bylo napácháno dost škody. Asi po 3 hodinách vyjednávání mi naznačil, že se vzdá. Herbert útočníka přesvědčil, aby všechny své zbraně vložil do kbelíku, které k jeho oknu ze střechy spustili policisté. Muž se posléze vzdal, jmenoval se Eddie Sejda, 26-letý odpadlík ze střední školy, nezaměstnaný, který stále bydlel v jednom bytě se svou matkou a mladší sestrou. Jednoho dne vypadal, že je nábožensky založený a tichý a stydlivý, a jindy vypadal agresivně a šel z něho strach. Na policejním velitelství ho policisté požádali o písemné vyjádření o tom, co se odehrálo v ložnici jeho sestry. Sejda tak učinil a když skončil, připsal ke svému podpisu podivný symbol. A vyšetřovatel, který u toho byl, se na ten papír podíval a povídá, co to má znamenat. A on odpověděl, že je to symbol Boha, božské lásky nebo tak nějak. Ostražitý policista požádal Josepha Herberta, který se Sejdou vyjednával o propuštění rukojmí, aby se na ten symbol podíval. Herbert okamžitě věděl, na co se dívá. Dodnes si na ten pocit vzpomínám. Byl to takový pocit velkého uklidnění, protože jsem věděl, že ho máme. Studoval jsem ty dopisy 4 roky a ty byly zahnízděny nejen v mé paměti, ale i v paměti všech kolegů, co dělali v operační skupině nazvané Zodiak. Aby policisté mohli dokázat své tvrzení, obrátili se na forenzní vědu. Za prvé, Sejdovi byly sejmuty otisky prstů. Jeho otisky byly porovnány s otiskem, který byl nalezen na dopise v Central Parku. Otisky prstů se shodovaly. Dále specialisté napsané písmo porovnali rukopis ze Zodiakových dopisů se známým vzorkem Sejdova rukopisu. Specialisté došli k závěru, že rukopis je totožný. Odborníci na balistiku proskoumali Sejdovu sbírku 15 podomácku vyrobených zbraní. Zodiak ve svých dopisech tvrdil, že ho nikdo nemůže dopadnout, protože hlaveň jeho zbraně nemá obvyklý povrch a vnitřní rýhy, které by se daly podrobit testu.
Avšak Zodiak zřejmě neznal forenzní analýzu, jež zkoumá stopy na předmětech, které byly použity při trestných činech. Stopy na předmětech jsou charakteristické. Ulpívají na nich během použití daných předmětů, při řezání, drcení, pilování nebo leštění kousku kovu. Na trubce, která sloužila jako hlaveň po domácku vyrobené zbraně, se mohly zachytit stovky takových stop. Když specialisté na balistiku porovnali kulky nalezené v tělech obětí s těmi, které byly vystřeleny ze Sejdovy po domácku vyrobené zbraně, byly stopy zanechané na kulkách při zkoumání mikroskopem podobné. Nakonec policisté Sejdu požádali, aby jim poskytl krevní vzorek pro test DNA. Jeho DNA se shodovala s DNA slin získané z lepící části obálky Zodiakova dopisu. Jak se máš, Eddie? Chtěl bych ti představit vyšetřovatele Luise Saverise. Saveris měl tu výsadu sdělit Sejdovi, že zná jeho pravou identitu. Natáhl jsem ruku a řekl jsem, už po vás pátráme 6 let. Říkám, vím, že Zodiak jste vy. A on na to, ne, to nejsem, a já na to, vy jste Zodiak. To bylo na začátku výslechu o Zodiakových zločinech, který trval 6 až 7 hodin. A nakonec se přiznal, učinil výpověď, že Zodiakem je on. Nechtěl jít do vězení za to, že jen tak postřelil svou sestru do zadku. Chtěl získat kredit za svou dlouholetou práci. V jednom ze svých prvních dopisů Zodiak tvrdil, že ho mohou zastavit pouze Orion a 7 sester. Ironií osudu svou sestru postřelil v den, kdy byla tato souhvězdí na nebi, nebyla ale viditelná kvůli tomu, že obloha byla zatažena. Eddie Sejda byl obviněn ze střelby na 6 lidí a zabití 3 dalších lidí. Žaloba měla k dispozici mnoho forenzních důkazů. Měla plné ruce práce při rozhodování, čím porotu u soudu zaujme. Nebyli jsme si jisti tím, zda veřejnost budou zajímat všechny naše forenzní důkazy. Byli jsme zvědaví, jak se k tomu postaví porota. A nakonec jsme si vyčlenili týden, který jsme nazvali forenzním týdnem. Byli jsme šokováni tím, že jsme porotce úplně přilepili k jejich židlím. A já si vzpomínám, že jednoho rána jsem se probíral všemi zbraněmi a pak noži, čímkoliv, co bylo po ruce. Prohlížel jsem si a nakonec si říkám, páni, co s tím vším vlastně budu dělat? Máme balistickou expertízu, máme otisky prstů, máme rukopis. Rukopis, máme písemné vyjádření, máme vše. Všechny ty forenzní důkazy Eddiemu doslova spadly na hlavu. Eddie Sejda byl usvědčen a odsouzen k odnětí svobody na 232 let. Eddie Sejda byl zbabělec. Své oběti napadal ze zadu. Bezdůvodně po nich střílel. Střílel po nich jen proto, že mohl. Ale zůstala jedna otázka. Jak mohl Eddie Sejda znát data narození svých obětí? Někteří lidé spekulovali o tom, že se díval do peněženek svých obětí pokaždé, když po nich vystřelil, a že všichni měli odlišná astrologická znamení jenom díky náhodě. Vyrobila Zone Reality v roce 2011.